židovské atmosféry jednou starou židovskou pověstí. Před několika sty lety žil v Krakově v židovské čtvrti chudý rabín Icik. A žil v domě vetchém na rohu obilné a kozí uličky. Jeho žena Sára mu furt nadávala, že nic nemají, že nemá peníze na šábesovou rybu, že nemá na svíčky do synagogy, dětskám co oblíbí. A říká mu, dělej něco, ty rabíni před tebou, to byli pašáci, ti mají takové skutky úžasné, dokázali. Jeden dokonce ten rabín v Krakově dokázal otočit směr řeky Vysly, aby netekla přes tu židovskou čtvrť, aby oni tou Vyslou nebyli ohrožováni, protože když byly pogromy, tak třeba ti Poláci je naházeli do Vysly. Takže tak. No a teďka ten furt nevěděl, co má dělat, Icik, a nic jiného neuměl, než se modlit, ale modlit se uměl důkladně. A tak najednou se mu začal zdát sen, furt každý den stejný, teda každou noc. Nějaký hlas mu říkal, běž do Prahy, tam mají kamenný most, pod tím mostem kopej a nandeš poklad. A až už to trvalo díl a ta Sára furt nadávala, tak on teda jo. Byl chudej, tak tenkrát nemohl si vzít žádný kočár ani dostavníkem nic. Museli pěšky každý večer někoho poprosit, aby ho nechali ubytovat, aby mu dali najest. Až tam za, já nevím, 3 týdny došel a teď tam viděl ten most. To byl Karlův, že? Tenkrát tam jiný nebyl. A na tým mostě stál strážný. A ten strážný ho pozoroval. Tak Icik si nedovolil kopat. No večer šel kam si spat, ráno tam zas přišel a zas přemýšlel. A furt tam tak seděl, až už to trvalo 10 dní, tak ten strážný už to nevydržel. Šel za ním a říkal mu, co tady furt nacvičuješ? Co tady hledáš? A ten Icik už byl tak zoufalý, že si vůbec nic nedokázal jiného vymyslet, než že mu to řekl. Řekl mu, já mám takový sen, jsem měl, že tady, když budu kopat pod mostem, že najdu poklad. A ten strážný mu řekl, prosím tě, to je blbost, na ty sní nevěř. To já mám taky sen pořád, že mám jít do Krakova, že tam na rohu obilné a kozí uličky je schátralý barák a tam, že mám rozkopat pec a tam je poklad. A ten Icik mu řekl, tak já teda jdu zas pryč, děkuju ti a zdar. A valil do Krakova zpátky a když tam došel, tak už byl tak napnutý, že když došel domů, tak Sáru odstrčil a rafl krompač a začal kopat a ona, prosím tě, ty se z toho světě pomátl, co tady kopeš? No ale najednou rána vyvalil se hrnec zlaťáků a byli bohatí. Icik byl slavný, ale všecko pokoupil, co měl, novej barák si koupil, ale nikdy nezapomněl dát taky něco do synagogy a nikdy nezapomněl na svoje chudé spolubratry, když potřebovali, tak...